Základním ovládacím prvkem tabletu je dotyková klávesnice. Rozvržení klávesnice je určeno jazykem, který je nastaven pro dané zařízení. V pravém dolním rohu je možnost přepínání jednotlivých klávesnic, česká, anglická a jiné, podle jazyků, které si uživatel definuje v rámci nastavení systému. Výběr aktivujeme prostřednictvím pravého panelu a volby nastavení a následně výběru klávesnice. Následně nám systém zobrazí, jaké klávesnice máme k dispozici a jakou z nich máme právě zvolenou. Současně můžeme přímo klávesnici aktivovat prostřednictvím volby dotyková klávesnice a panel pro rukopis. Klávesy jsou obecně kategorizovány na psací, takzvané alfanumerické klávesy, což jsou klávesy obsahující čísla, znaky, znaménka, symboly. Následují příkazové klávesy, klávesy určené pro spuštění aktivity systému. Control, Alt, klávesa s logem Windows, Escape a jiné. Dále funkční klávesy, funkce programu F1 až F12. Každá klávesa má svou specifickou funkci. Pak jsou zde navigační klávesy, klávesy určené k posunu v textu, objektu či kurzoru. A numerické klávesnice, klávesy určené k zadávání čísel. Zajímavou funkcí je změna rozložení klávesnice. Tu systém nabízí přímo na zobrazené klávesnici v dolním rohu. Při používání dotykové klávesnice může Windows během psaní textu nabízet návrhy umožňující rychlejší zadávání slov a opravu překlepů. Když chcete vložit návrh, klepněte na něj. Pokud je zvýrazněný, stačí stisknout mezerník. Zvýrazněná slova můžete přepínat protáhnutím prstem doprava nebo doleva na mezerníku.